ukončovat, protože jinak bych to tady celý dotunil, prostě to auto. Takže tady budu jako podcast, jo, teda. Tady už se změnila jako hi-fi soustava, taková, jo, to tady mám, sehnal jsem si Technixe, tohle, co jsem ještě zachoval, jo, repránky, k tomu se třeba někdy dostanem, co by, jestli by vás to vůbec zajímalo. Tady teďko jedu, tady vintage jako videa, to s tím mám takovej plán. Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat trošičku jako zkulturňování oktávky, dáme do toho zase trošku něco novějšího, nějaký nový funkce v uvozovkách a bude se to týkat Apple CarPlay. Já jsem koupil teda Androida, jo, zase po dlouhý době Android rádio, hele, můžeme se takhle ukázat, tohle z toho vyšla to asi 5,5 nebo 6 tisíc, je to 10,1 palců. Je to 8 GB RAM a 128 GB interní paměti. A mělo by to umět Apple CarPlay bezdrátově. Jo, což pro mě bylo teda důležitý. Je k tomu rámeček, je k tomu úplně všechno. Měl by k tomu jít připojit subwoofer, který mám tadyhle taky. Tam nevím, jestli to budu dělat kamera. Jde tam i přední kamera, jo, zapojit a takovýhle věci, ale přední kameru tu asi tam dávat nebudu. A hlavně teda funguje to i s ovládáním údajně na volantu, jo. Takže se tam promítne, když si nastavujete teplotu, jo, vyhřívání a takovéhle věci, tak to by se tam mělo promítnout na tom displeji. I mělo by to fungovat vlastně tlak v pneumatikách a takovéhle věci, jakoby všechno by vám tam mělo vyjet. Takže se na to sám zvědavej. Je to teda obrazovka jak kráva. Možná ještě větší než teďko, co tady mám Superba novýho, takže mělo by to jít, tohle to, místo, jo, já to radši nechám, abych to neupustil, mělo by to jít přímo místo tadyhle z toho, jo, takže to vycukneme ven, tohle, rádio, a dáme si tam, teda tamto, mělo by jít opravdu teda ovládání na volantu, jo, co je tady, hlasitost, všechno ovládat, takže jsem na to sám zvědavý, jak to bude. A pokud by se to osvědčilo, že se to nebude sekat, jinak jestli se mi to sekne, tak to letí z toho auta pryč, protože jakmile se mi to začne sekat, tak já prostě pak jsem nervní. No, takže nebude, nebo když něco nefunguje. Takhle, takže to bych potom, když by se to osvědčilo, jo, říkám, když by se to osvědčilo, tak oni dělají úplně to stejný, takový jako retrofit, ono to dělá i Porsche, jo, ale stojí to, tyva, jestli to stojí snad 900 euro nebo něco takového, že vy z toho originál rádia, a tadyhle to, co je tady v Porscheáku, tak vy uděláte, přidáte tam jednu věc, jo, a vy vlastně z toho rádia originálního uděláte, možná to má dotykový displej, a je to 2010, ale má to dotykový displej, a vy z toho uděláte funkční Apple CarPlay a zůstane vám originál rádio, jenom tam něco přidáte. Takovou krabičku, která stojí teda těch asi 900 euro, nebo možná víc, nevím. A máte funkční rádio, je to normálně originál licencovaný Porsche, což je jako brutálně hustý, že prostě do takhle starého auta oni prostě furt dělají takovýhle věci, že vy si to můžete jako skulturnit pro ten dnešní standard, který je. Právě se odvíjí od toho, že oni to dělají i tadyhle z toho úplně stejného Androida, tak dělají právě ve stejném designu, že vy máte normálně manuální kolečka, že to není dotykový, jo, což mě štve tady na tom, že to je celý dotykový. Já to prostě nemám rád, ty dotykový věci. Já mám rád, když si můžu hlasitost takhle navolit tadyhle s tím, jo, nebo se v tom pohybovat. Takže oni mají toho Androida, že to má větší displej, ale máte tady tadyhle dole. Takže to by možná stálo za zmínku
si to potom udělat i tady do toho, když to bude fungovat. Od toho se všechno bude odvíjet. No. Uvidíme. Vyzkoušíme to tady v českým snu a bude. Tohle nebude tak jednoduchý. Jako. Tady je takových kabelů, takových možností připojení na tom rádiu, že jsem z toho blázen. Jo. Tohle je strašný. Vůbec jako nevím, GPS jako dobrý. Jsou tady dvě USBčka nějaký. Tady je 4G anténa. To jako nevím, jestli úplně potřebuji a kam to vůbec dám, to vůbec nevím. To nejradši schoval tady do sloupku, aby to nebylo vidět, takže sundám asi ten sloupek. Tamhle GPSku nevím kam hodit, jestli tamhle dolů, já to nemám rád, když je to nalepený, furt bych to radši schoval tady nikam, tady do sloupku zase. No nevím jako no, já jsem z toho blázen jako. Ale k tomu, já to jsem to ještě a hlavně teda jsem se jako zamýšlel nad tím, když to jde takhle. Jo, tohle je celý ten tablet. Jako není to malý, úplně. Ale já když to tady přišroubu, jak to tady má být. Jo. Tak, pak nevím, jak to vyndám to rádio. Jestli se tady jde k tomu nějak dostat, jako. Jo, asi jo, tady to má, hele, z dířky. Takže se to dostane ven úplně jak to originál rádio, tak to je aspoň dobrý, že ho vyndám, jako. Takže cajk, tak to je dobrý. To je vymyšlený. Tady k tomu jsou takovýhle hejblátka, všelijaký rozsypaný čaj tady. Tohle jako vůbec nevím, co s tím vším. Subwoofer tady. Hele, aux, kamera, rear, front, jo. Mikrofon, ten k tomu nemám. No. Nevím, no. Jako tady na to moc úplně nejsem, ale tak snad to nějak dám dohromady. Jediný co, tak fakt, že je to celý dotykový a není tady aspoň kolečko jako na hlasitost. Je furt lepší za mě mít kolečko na hlasitost, tady si dráždit, že jo, než to tady ťukat jako debilně, no. Tak aspoň se to teda doufám bude dát ovládat tady len z toho originál ovládání na volantu, no. Tak uvidíme, já to jdu zkusit zapojit, snad to nebouchne nebo něco takového a uvidíme, no, navedu si kameru, tu teda nebudu tahat úplně dozadu, ale aspoň vyzkouším, jestli vůbec jde, protože to se budu muset napojit na zpátečku a vůbec antény a takovéhle věci, no, bude to sranda. Pokračuji teda v instalaci toho rádia, já jsem nakonec usoudil, že tohle to tam potřebovat nebudu zatím, protože já tady žádný vstupy z toho mít nebudu. Jediný, co bych potřeboval, tak je subwoofer. A ten tady je stejně na jednu, takže já bych do toho musel koupit rozdvojku a to teďko dělat nebudu, aby to šlo na dva jakoby ty kanály, nebo jak se tomu říká. Jo. Takže to teďko tam dávat nebudu. 4G anténu nepotřebuji, protože tam stejně nebudu mít simku. Jo, takže to mám takhle. Tady, takhle to jde vidět, jak je to tam vsazený, ještě to tam není na 100% vsazený, jo. A tady jsem se takhle připravil. A já se to tady opřu takhle o koleno, ať to není plnou váhu na tom. Takže tady už to mám pozapojovaný, tak nějak, jo. Tady vede anténa, tady jsem si omotal, aby to tady nemlátilo, tak jsem si omotal zapojení té kamery zadní, kterou tam ještě samozřejmě nemám. Nicméně, abych to měl připravený. Takže tady je i spouštěcí kabel, který půjde vlastně od zpátečky, takže si myslím, že tohleto by mělo být zaspojený takhle. K tomu není žádný návod, jo, ale myslím si, že by to mělo být takhle. Tady je zapojená s redukcí anténa, to je tady. Tady je anténa jako GPS, takže to máme tady. Tady potom vede, tohle je převodník na CAN bus, což by mělo ovládat vlastně ovládání, nebo přesto by mělo fungovat ovládání z volantu. Když otevřete dveře, mělo by se to ukázat na tom rádiu, jo. Takže snad to bude fungovat, doufám. A tady je nějaký break, jo, to vůbec nevím teda k čemu je. A to fakt netuším, takže to ještě budu muset vypátrat. Tady jsou ještě taky nějaký drátky, nevím, vyvedený. No a tady je potom přechodka, nebo jakoby celý ten svazek do toho originálního výstupu z toho auta, co bylo originál rádio, takže to je tady. To není nic těžkýho. A
pak už tady asi nic není. Tady je Kamvin, to vůbec nevím, co to je. Takže to bude tady, tohle si ještě asi omotám, aby to tady nikde nerachtalo, aby to tady nelítalo a uvidíme. No a spustíme si to. Skválně si to pojede. Musím zavřít ty dveře. No, nájezd je teda delší. To jedu, jo, jako, nebo co? Asi ne, ne. Ježiši. A... Takže to letí, protože... Do prdele. To má ještě šanci, tady jsou nějaké aplikace. No, já si s tím tady jdu pohrát a uvidím. Takže já už jsem si tady nastavil nějaké věci, ale nefunguje mi ten CAN bus. Takže to jsem psal Větnamcovi, jestli mi poradí, jako co s tím, co tady je. Protože tady není vůbec v tom nastavení, jako v tom rádiu auta, jo. Ale tadyhle ty věci jedou, to je v pohodě, můžu si pustit moje video. Samozřejmě po reklamě, že jo. A musím teda říct, že co se týká Audia, tak mi nepřijde vůbec žádný rozdíl, že by to chrastilo nebo něco takového, tak to tady nepozoruju. To je tady krásně video moje. Tohle je zrovna pro Disco 3-4. To se montuje do zádu. Já ještě jako nevím úplně, co jako tam dělat na tom Androidu, jo. No a normálně to jede teda, jako, takže to je docela dobrý. Dal jsem si sem i Spotify, ale hlavní věc jde na tom CarPlay bezdrátově. Jo. Bezdrátové Apple CarPlay, já tady nemám teda signál, ale normálně funguje CarPlay. To je paráda. To je krásný. Takže já jsem spoko. Takže já jsem velice spokojen. Něco se pokazilo. No já tady nemám signál, prostě tady je Ečko, jo, takže... Ale... Velice pěkný, takže tady z toho vyjedu úplně. A ještě by mě teda zajímal ten CAN bus, no. To ještě budu muset vyřešit jako tohle. Ukážeme si teda všechny nějaký, nebo všechny, většinou nějakých funkcí toho rádia. Mně už se to povedlo pořádně zprovoznit teda. Takže, asi sem vlezu. Vypadá to takhle. Já si myslím, že tohle je až moc jako velký displej, si myslím, jako jo. Úplně jako to mi vypadá. Je tohle, to se stává, no. Ale už mi funguje to ovládání na volantu. Jo, on se spustí. Ten nájezd je takovej jako neúplně rychlej. Není to prostě originál rádio, ale jako jde to přežít. Zatím teda. Jo, takže to máme takhle. Čekáme, až to najede. Takže takhle vypadá rádio. Ten displej je jako dostatečný, teď se mi připojuje telefon, to nevím, jestli se stane. Stane se to. Akorát tady nemám signál. Jo, tady máme teda Apple CarPlay. Takže to funguje jako velice dobře, tady jenom koukám, že i Teams, Waze, samozřejmě mapy, WhatsApp, nevím, proč tady je Zoom. Těžko říct, tohle je docela dobrá aplikace, kdo by neznal. Můžete poslouchat americký rádia, docela fajn věc, volnou vlastně z celého světa. Kalendář, tohleto, to asi každý zná. Auto, to nevím, co tady je. Jo, takhle, to se vypne, tak to je dobrý, takže tady přesto to tam vlezem a potom se dostaneme teda do toho. Tady mapy nebudu ukazovat, každý známe a tady máme... Jo, takže takhle, to je Apple CarPlay. Tady se vrátíme. Samozřejmě YouTube, nějaký věci, tady je nějaký nastavení. No a já jsem dělal chybu v tom, že
Tady někde je, už jsem to měl na té hlavní stránce, tady je nastavení toho rádia. Pak jsem musel zmáčknout car info, třeba to někomu pomůže, jo. Kdo by si tohle rádio koupil, protože já jsem jako moc nevěděl. Tady se sjede úplně až dolů. A tady, pod tím, tam zadáte kód, tady u toho je to 888. A tady se teprve dostanete tady do toho nastavení toho kanu a tady máte samozřejmě veškerý jako ty auta, kam by to mělo jít, jenom se to liší asi v tom rámečku, takže tady si to nastavíte, jo. Já jsem to teda musel dát na Golf 7, tady jdou asi menu, ikona, jo, tady se to dá ještě jako takhle, tak tady si to můžu celý úplně upravit, tak to je skvělý. Tak s tím si pak pohraju, display, tady si to, tak to je dobrý tohle, ale tady jsem ještě pořádně jako to neprolejzal. Logo, no tak nevím, tak si tam dám třeba Boďu, že jo, to je jasný. No, hele. Takže to máme takovýhle menu, tady jsou nějaký informace o tom, nevím, to je asi úplně jedno. Tady to je klasicky Android, jakože to takhle vykilujete všechny ty aplikace, aby vám to nejelo jako to. Jinak teda, co se týká, když už jsem tady viděl to DSP, tak co se týká rádia, teďko mi to tady nehraje, protože tady signál jako vůbec není. A nevím, jestli to něco chytí, jestli spíš ne. Tady nechytá ani originál autorádio jako signál. Prostě to tak je tady. No, takže to vůbec. Ale jako chytá to signál, jako když vyjedu ven, tak to chytá signál jako velice dobře. A co se týká jako kvality zvuku, to si myslím, že hodně lidí bude... Teď nevím, jak to vypnu tady, ty vole. Já to chci vypnout. Tak to musím stlumit tady. Jo, a jde to i, abych ukázal tady. Můžu tady normálně ovládat hlasitost na volantu. A další věc, ještě teda, co se týká kvality zvuku, tak to hraje za mě totožně jak ten originál. Jo, nevidím v tom žádný rozdíl, jenom tím, že si musíte tady nastavit pořádně, tomu se chci taky ještě pověnovat, tady někde bylo to DSP. Takže tady si nastavíte prostě v equalizeru různý věci, tady teďko jsem to tady si s tím hrál chvilku a ono pak si tady přednastaví, to tady je plno jako takovýchhle těch, takže tomu musíte trošku rozumět, tomu já vůbec nerozumím, takže o tom si ještě něco zjistím, pohraju si s tím a nastavím si to podle sebe, ale nehraje to vůbec špatně. Potom tady je car info a to třeba tím, že je to přes ten canvas, tak tady se mi objeví, že jsem otevřel dveře. Jo, takhle to zmizí. Couvací kameru ještě zapojenou nemám, mám tady driving data. Jo, tady prostě to je propojený vlastně tadyhle s tím, to, co bylo v tom originál rádiu de facto. Takže to je tady, je to teda v angličtině, to mi jako vůbec nevadí. Takže to je takhle, nevím, jak se vrátím tady. Jo, language setup, tak možná, jo, tak to tady je v češtině, tak nevím, proč to nejde. Tady si můžete nastavit auto, uložit tlaky v pneumatikách, jo. Všechno to vlastně nastavení, které máte v tom originálním. Plus tady bylo ještě něco, je. Vyhřívání, jo. Ventilaci nemám. Nevím, co bych chtěl jako si tady o tom něco jako zjistit, no asi. No hele, takže tady plno nastavení, zase dalšího úplně jako to asi nevyužiju, no. Takže takhle. Nevím, co tady je dál, tady si upravím jenom tu plochu, abych tady měl prostě jako to, co používám nejvíc, není třeba tam mít nějaký jiný věci. Jako takhle to vypadá jako dobře, si myslím. Tím, že tam já jsem to chtěl hlavně kvůli Waze, kvůli Apple CarPlay jako celkově, tak prostě to splňuje ty věci. S tím, že audio je dobrý, jde tam připojit ten subwoofer přes tu přechodku, takže ještě když si sem dám subwoofer jako správnej tuňák, tak to bude bum bum dělat. No a jako myslím si, že to auto se tím zvedlo úplně o x levelů jako vejš v rámci uživatelnosti, jo. Tím, že funguje i tohle, to všechno jde přes to vlastně přijímat ty hovory, všechno, tak je to paráda za mě, no. Takže tohle by bylo teda upgrade Oktávěčky a jejího rádia.
Myslím si, že tam z toho šíleného rádia. Zase přišel jsem o ty CDčka, jo. Bohužel prostě jinak nejde vymyslet. Kéž by tady bylo ještě pod tím třeba CDčko, tak bych byl úplně maximálně spokojený, jako snad s tím, jo. Ale bohužel to prostě nejde, no. Takže tak. A nebylo třeba nic přepojovat, a když to vypnu, tady vyndám klíček, tak se to vypne. Takže velká paráda, já jsem spokojený. A ještě na závěr, tady mám jednu tuňákovinu takovou. Ale nevím, jestli to tam mám dávat nebo ne. Tak jo, vyjde mi to. Ještě nevím, jestli to tam mám dávat nebo ne. Jo, já vám to ukážu. Přišly mi tady tadyhle ty věci. Jo, do té 1.6 naftový si myslím, že to má velký smysl. No, ale uvidím, když tak to dám dopryč, jo, ale zkusím to asi, no, prostě mi to nedá, já jsem to nikdy neměl v autě, tohle. A vyzkouším si to, takže jdem to tam dát. Hoši, je to tam a budu to tímto ukončovat, protože jinak bych to tady celý dotunil, prostě to auto. Takže jsou tam. Ty vole, to bude řazení, hele. Nevím, jestli to vůbec někdy využiju. Ale dobré, no, hele, takže máme natuněnej kokpit. Ještě bych chtěl trošku jako lásky ten volant. No, takže možná bychom nechali přešít volant, udělali bychom tady nějaký takový stitching hezký třeba, jo. No, uvidíme. Všechno pomalu a jistě samozřejmě. Takže já vám děkuju, že sledujete moje videa. Doufám, že vás tady to baví, protože já nevím, kdy to dám jako ven, tohle, bude to asi za nějakou delší dobu trošku a no, hele, vidíme se zase příště, takže mějte hezky, děkuju a čus. Like that.